Tereza Kernlová se nafotila ve spodním prádle, a to ve městě Neřesti v Amsterdamu. Co všechno se jí stalo v uličce Lásky a proč jí holandské prostitutky nadávaly? Podívejte se. Terezko, ty jsi byla vždycky vnímaná jako taková princeznička a od provokativních věcí si se držela vždycky daleko a teďka si nafotila kalendář spodního prádla. Nestyděla jsi se? Tam byla výhoda ta, že v Amsterdamu anebo i někde v okolí mě ty lidi neznali na té ulici, takže jenom viděli nějakou holku ve spodním prádle, zastavili se, chvilku koukali, ale po chvilce se prostě sebrali a šli dál. Na té jedné fotografii si s bičíkem v cylindříku v uličce Lásky proslavený, erotický. Jak tady ta fotka vznikala? A vznikala poměrně složitě, protože v Amsterdamu v těchto místech je zakázáno fotit. Tam ani turista nesmí vytáhnout foťák. A když jsme si tam začali vybalovat věci a chystat se na tu fotku, tak si začali za těma oknama, začali vylejzat ven a začali na nás strašně hystericky křičet, ať odejdeme, a začali volat policii, takže my jsme asi po 5 minutách odešli. V neděli ráno jsme si říkali po sobotě, že by to mohlo být. A podařilo se nám najít uličku, kde ještě měli zatažený ty závěsy, že se tam asi zrovna měnila nějaká směna. Takže nám se podařilo tu listopadovou fotku, co si jmenoval, s bičíkem, s cylindrem, nafotit opravdu v Red Light District, kde není možno fotit. Dneska jsme na křtu tvýho kalendáře. Pověz mi, co tě čeká dál teďka? Deska po novém roce, kterou připravuju, a v lednu taky můžu pozvat všechny na novou animovanou pohádku na Vlásku, ke které jsem naspívala titulní píseň, a bude to ve 3D, takže po Vánocích, když nebudete mít dost pohádek, tak můžete ještě zajít do kina.